před polovinou března léta páni 14.20. dorazila do Plzně písemná zpráva o založení nové vzorné husitské obce poblíž Ústí Sezimova na hoře s biblickým jménem Tábor. Kněz Hromádka v listu mimo jiné žádal Jana Žižku, aby k ochraně vznikající komuny vyslal část svých ozbrojenců. Výprava čítala 400 pěších, včetně žen a dětí, 12 vozů a 9 jezdců. Vyrazila z Plzně patrně 23. března. Smlouva, kterou husitům královská strana zaručila podmínky kapitulace, nebyla dodržena. O trase jejich pochodu byl informován mistr přivorských strakonických johanitů Jindřich z Hradce a oddíly železných pánů pod velením kutnohorského mincmistra Mikeše Divůčka z Jemniště a Petra ze Štenberka, kteří pronásledovali všechny kališníky v Písečském kraji. A zde započne náš příběh. Marie, což den 25. měsíce března, pan Břeněk ze Švihova, Valkoun z Adlaru a Jan Žižka s jinými bratřími, přívrženci přijímání z Kalicha se svými kněžími a zejména Václavem Korandou, mířící z Plzně na Hradiště. A zde je královští lidé a strakoničtí křížovníci nepřátelsky mocnou rukou dopadli blízko Sudoměře u rybníku Škaredého a Markovce. Bratr Žižka s Břeňkem Švihovským opevnili se s bratřími na hrázi mezi rybníky Markovcem a Škaredým. Kněz Koranda bratří a sester povzbuzoval před bojem s křížňovníky s trakonickými a železnými pány. Panie, panie! Thank you.
fazem, vlastně zjistuji. Defenzivní postavení husitů však českým feudálům a johanitům nedovolilo uplatnit početní výhodu ani rozvinout standardní útoční jízdní šik. Jejich první řada utrpěla vysoké ztráty po salvě ze střelných zbraní a nedostala se ani do těsné blízkosti vozové hrany. Teprve až druhý sled porazil k vozu a došlo k boji na krátké čelní frontě. Jindřich z Hradce byl těžce raněn. Svému zranění v příštích měsících podlehl. Ale bahno znemožňovalo chůzi koní a tak sesedli a pokračovali pěšky.
strašné, válečné, zabit jest pán Řeněk ze Švihova a Rýzenburka, jenž hejtmanem byl až do posud. Všech náznaků boj trval několik hodin, přesně do chvíle, kdy zapadlo slunce a na bojiště se snesla mlha.
Snížená viditelnost a vysoké ztráty vnesly do řad útočníků zmatek, který je obrátil na ústup. Jediný úspěch katolíků zaznamenal kutnohorský mincmistr, jen si z bojiště odváděl 30 zajatců, kteří mu padli do rukou při výpadu z vozové hradby. Po dosažení vítězství se husité, jejichž velení pravděpodobně teprve v této chvíli převzal Jan Žižka, rozhodli přenocovat na bojišti. Druhého dne pohřbili své mrtvé, raněné zanechali v okolních vsích a přesunuli se k hradu Újezdu, kde setrvali pro 2 dny. Krátce na to se o vítězství dozvěděli na táboře a vstříc jim vyrazil menší ozbrojený oddíl, který je doprovodil až k hradišti. Žižkovým příchodem na tábor byla dokonána první etapa sjednocení husitských sil v jižních a západních Čechách. O celkových ztrátách v bitvě prameny nehovoří, lze se však domnívat, že na obou stranách byly vysoké. V čele Kališníku padl Břeněk Švihovský a z Královských byl těžce zraněn mistr Johanitů Jindřich z Hradce. Svému zranění v příštích měsících podlehl. Ještě! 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 Ješt